Tak dobrý den. Tak, vítejte u 3. dílu. Jak se malujeme? Kluci asi. Nevím. No tak takhle koukejte. Máme také barvičky. Jako si vyberete, paní? Tak třeba tu fialovou. Dobře, dáme si fialovou. A teďka koukejte, tak se to prostě aplikuje. Jo, koukejte takhle prostě. No, říkám druhý ječko. Jako chápete, musíte to mít hezký. No, tak ho utáhneme. Tak. A to je asi konec. Tak děkuji, že jste se na nás koukali a zase zítra. Tak čau. Shledanou.